den, vážení diváci, ani tento týden na vašich obrazovkách nebude chybět aktuální zpravodajství Strakonické televize. První reportáž se zabývá problémem nedostatku plakátovacích ploch ve Strakonicích, který trápí spoustu provozovatelů menších kulturních a sportovních akcí. Další příspěvek jsme opět vybrali z filmového archivu. Dokument z roku 1970 přibližuje návštěvu Gustáva Husáka a Lubomíra Štrougala v českých závodech motocyklových. A sportovní zpravodajství informuje o začátku přípravy strakonických hokejistů na novou sezónu a o postupu vodních polistů Feska do finále extraligy. Na první pohled je to banální problém, ale ve skutečnosti dělá starosti mnoha lidem. Někteří pořadatelé kulturních a sportovních akcí ve Strakonicích se totiž zlobí, že téměř nemají kam umisťovat informační plakáty. Problém nastal před několika měsíci, když se plakátovacích ploch ujala liberecká firma Rengl. Původní provozovatel poutačů ze Strakonic totiž ve vypsaném výběrovém řízení neuspěl, neboť přišel o živnostenské oprávnění. A proč vlastně radnice sáhla po této změně? Plakátovací plochy, které byly na území města, byly v nepořádku, byly rezaté, byly rozbité, nedělaly žádnou ozdobu městu, takže jsme se rozhodli vypsat výběrové řízení s tím, že v podmínkách bylo, že by se měly ty nové výlepové plochy přizpůsobit těm městskému informačnímu systému. Jsou provozovány 4 plakátovací plochy na území města a současně běží stavební řízení na umístění 12 kusů plakátovacích ploch. Stavební povolení bude vydáno asi tak během 2 měsíců a poté bude možné plakátovací plochy osadit. Jenže 4 stávající plochy jsou pro organizátory málo a navíc tento stav trvá příliš dlouho. Jednorázové sportovní a kulturní akce s hosty se na rozdíl od diskoték neopakují v zavedených dnech a proto klubům nedostatek výlepů snižuje návštěvnost. Jak mohla vzniknout vlastně taková velká díra? Jo, díra mezi jednou firmou, která tady vlastně produkovala nějakou aktivitu v rámci tohoto podnikání 11 let a prostě najednou z ničeho nic zmizela, prostě z povrchu, s tím, že vlastně přes půl roku se tady nic neděje, jo, že se furt jenom něco slibuje, no a tím to prostě končí. Jak může prostě si takovou zodpovědnost přebírat jeden člověk na sebe, nebo jestli ty radní někoho o tom vůbec tuší, nebo ví, neví, či co, nevím. A je to děs. Tak myslím, že to je docela znát. Potřebovali jsme takových tak aspoň tak 25 plakátů. Je to docela problém. Každý rok pořádáme závody skateboardový, že je potřeba vylepit poměrně dost plakátů, aby se to dostalo pod vědomí lidí. Za této situace organizátoři kulturních a sportovních akcí hledají nejrůznější způsoby, jak svým aktivitám zajistit dostatečnou propagaci. Proto se s žádostí o výlepy plakátů obracejí i na městské kulturní středisko ve Strakonicích. Samozřejmě obracejí se, ale my bohužel nemůžeme vyhovět ve většině případů, protože nemáme kam. Podle organizátorů klubových akcí má současný problém s výlepy plakátů dvojí dopad. Jednak se o mnoha pořadech lidé vůbec nedozvědí a za druhé trpí i pověst města, které by mělo být přirozeným kulturním centrem. Dost často se objevují z Písku, z Budějovic, z Klatovského okresu akce, takže vlastně to poškozuje nejenom Strakonice jako město, ale i ten rádius je daleko širší. Ku příkladu tady byli umělci z hudebních sklepů Pepa Nos, Vladimír Merta. A pak se mě ptali, jako ono to tu bylo, my jsme ani žádný plochy, žádný plakáty jsme neviděli, jako se strašně divili tomu. I ty samotní organizátoři chodí do jiných okresů a do jiných měst pořádat ty akce, že tady nemají podmínky k tomu, aby prostě tu vůbec něco mohli dělat. Pro ně výhodnější risknout to a udělat to v jiném městě, kde ty lidi neznají, ale je to pravděpodobně, že tam můžou vylepit plakáty, přijde tam víc lidí a prostě to město je střícnější. Důsledkem nedostatku místa na plakátovacích plochách mohou být i černé výlepy. K tomu se však místní organizátoři nechtějí uchylovat. Ostatně na pořádek ve městě pozorně dohlíží kamerový systém. V letošním roce jsme dopadli 5 přestupců, kteří nám vyrepovali plakáty mimo plakátovací plochy. Většinou se jedná o lidi, kteří nejsou ze Strakonic. Kvůli nespokojenosti z výlepy nakonec pozval strakonický starosta Vondris organizátory akcí ke společnému jednání. To by se mělo konat v nejbližší době. Podle starosty však jedno řešení existuje už teď. Pokud by se vyskytla firma ještě další, která by měla zájem na území města provozovat výlepové plochy a pokud bude splňovat podmínky, které jsou zejména z hlediska vzhledu těch výlepových ploch stanovené, tak nikomu a ničemu se bránit nebude a konkurence bude jedině zdravá. První letošní případ otravy houbou zaznamenali lékaři už v polovině května u 72-leté ženy ze Strakonicka.
Přiotrávila se strmělkou, přestože tato lupinatá houba má růst až od léta a na podzim. Nicméně 10 z 90 druhů strmělky je jedovatých. Strakoničtí radní se opět zabývali osudem koflíku. Ten je společně s majákem poslední budovou v centru náměstí, kterou má město ve vlastnictví. Z toho důvodu městská rada zastupitelům doporučí, aby na místo odprodeje koflíku schválili pronájem tohoto bývalého bufetu. V následujícím příspěvku se vrátíme do roku 1970. Tehdy české závody motocyklové ve Strakonicích navštívili vzácní hosté, jejichž několikahodinový pobyt ve strojírenské firmě vydatně zaplnil stránky dobového tisku. 16. června 1970, přesně v 9 hodin a 30 minut, dosedla na travnatou plochu strakonického letiště v Lipkách helikoptéra a z ní vystoupili dva muži. Jejichž jména budou nadále spjata s takzvanou normalizací po událostech bouřlivého 68. roku. Do Strakonic zavítal první tajemník ústředního výboru komunistické strany Československa Gustáv Husák a předseda vlády Československé socialistické republiky Lubomír Štrougal. Pracovní cesta těchto dvou vlivných politiků vedla přímo do českých závodů motocyklových, které byly v té době vůbec největší jeho českou firmou. Husák se Štrougalem vedle stranických hodnostářů a představitelů lidové správy doprovázel i podnikový ředitel Jan Cvrček. To je ten drobný muž s prýlemi. V průběhu dvou hodin si Gustáv Husák a Lubomír Štrougal prohlédli několik pracovišť. Začali v motocyklové výrobě. Reportér Našich novin tehdy uvedl, že v provoze motor si ženy z technické kontroly doslova vynutily návštěvu obou politiků ve své dílně. Na vývojovém úseku si delegace z Prahy zase mohla prohlédnout jednotlivé typy sportovních strojů. A v učňovských dílnách dokonce učni Pavel Liška a Jiří Schmarzbach předali Husákovi se Štrougalem jako dar miniaturní vrtačky. Přitom všude se diskutovalo. Například v provoze motocykl Gustáv Husák vedl krátký rozhovor s dělnicí hejtmánkovou a s vietnamskými praktikanty. Vietnamci tehdy společně s kubánskými dělníky tvořili nemalou část zaměstnanců strakonické firmy. Stovky reprezentantů těchto zemí v našich podnicích měli demonstrovat vztah tehdejšího komunistického režimu k sovětským satelitům ve třetím světě. Nejmocnější československý komunista Husák při své návštěvě českých závodů motocyklových v roce 1970 řekl: přicházíme do podniků, abychom slyšeli vaše otevřené názory, abychom si měli možnost ujasňovat problémy v přímých diskuzích s pracujícími, abychom závěry mohli dělat co nejzodpovědněji. Taková slova na první pohled zněla sympaticky. Ostatně Gustáv Husák tehdy ještě nebyl přímo spojován s konzervativním křídlem strany, soustředěným kolem Biláka, Indry a Jakeše, které jednoznačně podpořilo sovětskou okupaci v roce 1968. Ovšem, kdo Husáka ve Strakonicích poslouchal opravdu pozorně, bylo mu jasné, že opět začíná přituhovat. Nechceme vládnout pomocí administrativního aparátu, ale politickými formami, získáváním a přesvědčováním. Použijeme ovšem státní moci tam, kde by šlo o poškozování a ohrožování našeho společenského řádu, ujišťoval Husák. V Československu právě začínala normalizace. Okresní nemocnici se v červnu uskuteční druhé kolo ankety, ve které mohou pacienti anonymně ohodnotit práci a přístup zdravotního personálu. V prvním dubnovém kole vyplnili formuláře stovky lidí a odpovědi se vyhodnocují. Celkem se letos mají konat 4 ankety. Kniha Po stopách dudáků na Práchyňsku autora Josefa Režného, kterou v loni vydalo Muzeum středního Poltaví, získala 3. místo mezi 22 projekty v národní soutěži muzeí a galerií Gloria Musealis v kategorii Muzejní publikace roku 2004. Soutěž vyhlašuje Ministerstvo kultury České republiky a Asociace muzeí a galerií Čech, Moravy a Slezska. V Radomyšli se jezdilo s úsměvem. Akci pořádalo policejní ředitelství ze Strakonic a tamní základní škola. Obrázky smějících se autíček dávali školáci řidičům projíždějícím před školou povolenou rychlostí. Zamračená auta si vysloužili pouze 4 šoféři. A zpátky k obrazovým zprávám. Budova okresního soudu ve Strakonicích prochází už 4. rokem rekonstrukcí. Nejprve byla opravena sociální zařízení. Po energetickém auditu v roce 2003 následovala výměna oken v celé budově a zásadně se změnily i dvě jednací síně.
tím se z nevyhovujících místností s umakartovými obklady staly důstojné prostory pro výkon soudnictví, které splňují technické požadavky vyplývající z novely trestního řádu. Jedna z nich umožňuje i záznam průběhu jednání. Letos je v plánu výměna 40 let staré otopné soustavy a do budoucna má být zpracována studie na osvětlení. Vše je financováno pouze z přidělených rozpočtových prostředků. Svůj rozpočet přitom okresní soud spravuje podle toho, kolik peněz obdrží od krajského soudu v Českých Budějovicích. V nejbližších letech se má v budově Strakonického soudu vybudovat bezbariérový přístup. Ten je nyní zajišťován tak, že postiženým pomáhá eskortní služba a využívají se jednací síně v přízemí. Zajímavou formu školní akademie zvolila Základní škola Poděbradova ve Strakonicích. Více než 200 dětí, které program se cvičili pod vedením pedagogů, se staly aktéry dvouhodinového vysílání televize Poděbradka. Spolužáci při dopolední generálce, stejně jako rodinní příslušníci během podvečerní premiéry, mohli vidět nejrůznější televizní pořady v dětském podání. Nechyběly aktuální zprávy, které diváky seznamovaly s děním ve vzdělávacím ústavu, poněkud popletená předpověď počasí, cvičení desetiletých maminek a tatínků ani pohádka pro děti. Pobavení v hledišti vyvolali rovněž parodické skeče na současné reklamy. Školáci navíc na pódiu Strakonického domu kultury předvedli svoje pěvecké, hudební, dramatické i sportovní dovednosti. Dětem, které Základní školu Poděbradova v minulých měsících úspěšně reprezentovali, předal ředitel Josef Mráz pamětní listy. Výzdobu při školní akademii pomohli zajistit budoucí aranžérky z odborného učiliště ve Strakonicích. V blízkosti strakonické interny se usídlil vzácný opeřený host. Strakapout velký však nepřináší jen radost, ale i starosti. Tento šplhající datel totiž vyklovává díry do nového zateplení stavby. Tím ničí drahý majetek nemocnice a rány jeho zobáků často ruší lékaře i pacienty. A zatím to nevypadá, že by strakapout ze svého úsilí polevil, ba právě naopak. Vysekává čím dál více děr na mnoha místech a přestože on sám s rodinkou spokojeně hnízdí v nedaleké příze, v děrách na budově už se stihli zabydlet špačci. Problém s tímto chováním strakapoudu zaznamenali odborníci v celé republice a vysvětlují jejich novodobé počínání tím, že si pták pod dutou fasádou zateplení hledá potravu. V nemocnici nyní přemýšlejí, jak strakapouda vyplašit. Zatím uvažují o dvou variantách. Buď umístit atrapu dravce na střechu, anebo zavěsit točící se CDčka, která by odleskem ptáka plašila. Jakmile opeřenec přestane fasádu klovat, díry se zalepí, což bude nemocnici stát zhruba 25 000 korun. Úplně novou fasádu si nemocnice nemůže dovolit, neboť se jedná téměř o milionovou investici. A je tu blok sportovních zpráv. Dramatický dojezd měl 14. ročník závodu horských kol cross country Velká cena cyklomacner ve Strakonicích, který se jel na tradičním okruhu v městském lese. V hlavním závodě na 20 km dlouhé trati zvítězil Luděk Kříž z Jistebnice. O pouhých 12 vteřin zpět byl Petr Juzek, který reprezentuje mountbike sport Bečvář Strakonice, a třetí dojel Jan Hubr z další strakonické stáje SK cyklomacner. Mezi juniory zvítězil domácí jezdec Lukáš Korous. Historicky první závody modelů aut se uskutečnily v Katovicích na novém asfaltovém povrchu sportovního areálu pod skalí. Pořadatelé z místního Model Car Racing týmu vypsali celkem 4 kategorie, v nichž své umění předvedlo 17 závodníků. 3 vítězství zůstala v Katovicích. Vybojovali je Michal Horák, Dušan Andrle a Jan Andrle. Vodní polisté Feska Red Dog Strakonice si po roce znovu zahrají o mistrovský titul. Rozhodlo o tom květnové semifinále s pražskou Slávií. Svěřenci trenéra Karla Faměry si v play-off počínali sebevědomě a svého soupeře z hlavního města přehráli bez větších problémů. Už první zápas v Praze vyhrálo Fesko 8-5 a v dalším utkání museli domácí s vypětím všech sil dotahovat na konečnou remízu. Třetí souboj, z něhož jsou naše záběry, se konal ve venkovním 50-metrovém bazénu na jihu Čech. Red Dogs od počátku utkání vyvinuli velký tlak, kterému protivník nestačil odolávat. Fesko už před polovinou zápasu vedlo 5-1 a to strakoničtí hráči neproměnili spoustu šancí. Ještě na počátku závěrečné čtvrtiny měli domácí 4-brankový náskok a s vědomím jistého postupu dovolili soupeři korigovat na přijatelný výsledek 9-7. Trenér Faměra byl spokojen s využitím všech 3 přesilovek, naopak mu vadilo neproměňování samostatných nájezdů.
Ve finále čeká Fesco tým Přerova. První dvojzápas na Moravě, který skončil až po uzávěrce tohoto zpravodajského bloku, byl plánován na poslední květnový víkend. Odveta ve Strakonicích je na programu 18. června. Druholigoví hokejisté HC Strakonice zahájili přípravu na novou sezónu. Od poloviny května s hráči na suchu trénoval pouze asistent Stanislav Kašpár. Tento týden se však k mužstvu přidá i nový hlavní kouč Milan Rambous z Písku. Rambous je někdejším aktivním hráčem Písku, později písecký tým mužů trénoval a v HC Písek působil i jako manažer. Strakoničtí hokejisté, kteří absolvují 4 tréninky týdně, suchou přípravu zaměřili na rozvoj rychlosti, obratnosti, vytrvalosti i síly. V červenci budou mít 3týdenní pauzu a začátkem srpna už zřejmě naskočí na led. Podle Stanislava Kašpara je nyní předčasné hovořit o změnách v kádru. Zdá se však téměř jisté, že Strakonice bude reprezentovat někdejší gólman Pelhřimova Roman Špiller. Uplynulá sezóna byla vůbec nejúspěšnější v historii strakonického hokeje. Druholigový tým mužů, vedený trenéry Janem Rybáčkem a Stanislavem Kašparem, se dokázal probojovat až do finále play-off, ve kterém jen těsně podlehl celku Jindřichova Hradce. Následující upozornění se týká vysílání Strakonické televize. Aktuální obrazové zpravodajství ze Strakonicka mohou zájemci nově vidět každý týden už od pondělí ráno v Městském informačním centru na Velkém náměstí ve Strakonicích. Infocentrum je otevřeno od pondělí do pátku vždy od 8 do 18 hodin, v sobotu pak mezi 9 až 13 hodinou. A na závěr tu mám pozvánku na zajímavou akci. Tento víkend, tedy v sobotu 4. a v neděli 5. června, se ve Strakonicích koná mistrovství Čech mažoretkových skupin. Účastníci národního šampionátu se utkají ve dvou disciplínách, v pochodovém defilé a v pódiových formacích. A touto informací jsme zpravodajský příděl 22. týdne roku 2005 vyčerpali. Už za několik dnů se ale můžete těšit na další blok aktualit a zajímavostí Strakonické televize.